they show the tactical pitch up to prepare to land. Už opravdu španělský Eurofighter Typhoon vzlétá k nebesům. $200 knots speed, almost 600 km/h. Here we go. Two steps. Now the pilot is suffering -3 Gs. Climbing as much as the clouds allow. Na loňský ročník, kdy tyto stroje byly rovněž ve vzduchu k vidění, přilétaly tedy na dráhu číslo 22 a oblačnost byla velice nízká, takže jsme je vždycky viděli až na poslední chvíli. Teď je můžeme už krásně pozorovat na příletu nad dráhu číslo 4. Dámy a pánové, průlet leteckého útvaru Ministerstva vnitra Slovenské republiky. Stroje Airbus A319 a Fokker 100. Nízký průlet nad dráhou mošnovského letiště právě teď. Aspektech nenahraditelnou část ostravské městské policie. Ať už se jedná o zákroky, při kterých pomáhají strážníkům sklidnit napjatou a konfliktní situaci. Koně totiž vzbuzují respekt a tím umožňují lepší zvládnutí krizových situací. Dynamické ukázce, tentokrát opět na zemi. Jak už jsem říkal, uvidíme zadržení nebezpečných pachatelů, kteří nelegálně obchodují s drogami a zbraněmi. Uvidíme spolupráci českých, německých a slovenských celníků. Představí se Celní správa České republiky a za ní tuto ukázku okomentuje tisková mluvčí Celního úřadu pro Olomoucký kraj, poručík Marie Bordlová. Děkuji za předání slova. Dámy a pánové, vážení hosté, dobrý den. Nyní již přejdeme k dynamické ukázce celníků, kde vám příslušníci zásahových jednotek České celní správy, Slovenské finanční správy a Německého celního kriminálního úřadu předvedou ukázku zadržení nebezpečných pachatelů, kteří nelegálně obchodují s drogami a zbraněmi. Ukázka je založena na mezinárodní spolupráci celních zásahových týmů, a to českého, slovenského a německého. Uvidíte, jak důležitá je koordinace zásahu a jednotné velení při zadržení nebezpečných pachatelů. Pro dobré pochopení naší ukázky jsme pachatele trestné činnosti odlišili šedými kuklami. A nyní již k legendě. Během legendy celého případu připravují celníci na ukázkové ploše místa zákroků a stanoviště zásahových týmů.
Ve společné ukázce uvidíte zadržení zločinců v příhraniční oblasti, a to na 3 různých místech. Jedná se totiž o mezinárodní organizovanou skupinu pachatelů, kteří obchodují s drogami a zbraněmi. Představme si tedy, že prostor dynamických ukázek je rozdělen na 3 části. V místě u tribuny zasáhne německá zásahovka celního kriminálního úřadu v Kolíně nad Rýnem. Ve střední části plochy zakročí skupina operativního nasazení České celní správy a co nejdále od tribuny zadrží pachatele jednotka služebních zákroků Slovenské finanční správy. Po dohodě s vyšetřovateli případu a státními zástupci musí být zločinci organizované skupiny, kteří v naší ukázce pojedou ve 3 vozidlech, zadržení přímo při činu. Slovenská jednotka zasáhne rovnou na parkovišti, kde si budou pachatelé předávat zbraně a drogy, a to co nejdál od tribuny. Skupina operativního nasazení České celní správy zadrží ujíždějící zločince na silnici ve střední části plochy. V místech pod tribunou pak zakročí německá zásahovka celního kriminálního úřadu v Kolíně nad Rýnem. Celníci provedou násilné zastavení jedoucího vozidla, které převáží zbraně. V tomto zásahu využijeme předem připravenou nálož, která vytvoří větší explozi a ohnivou hranici na okraji vozovky. Ta slouží k dezorientaci protivníka. Při jejím použití není pachatel několik vteřin schopen reagovat. Upozorňujeme tedy návštěvníky, že při explozi nástrahové výbušniny může dojít k tepelné vlně. Dodržujte prosím bezpečnou vzdálenost v pravé části plochy dynamických ukázek. A nyní už zaměřte svou pozornost na místo dynamické plochy co nejdále od tribuny. Na smluveném místě na parkovišti vidíte příjezd nebezpečných překupníků zbraní a drog. Ti očekávají odběratele. Pachatelé monitorují okolí, zda nejsou sledováni, aby nedošlo ke zmaření předávky. Všichni zjišťují, že zboží i finanční částka jsou připraveny. Velmi důležitá je nyní úloha skrytého pozorovatele zásahové jednotky. Ten celou předávku sleduje a dá povel k zahájení akce. Nyní nastal čas zásahu všech celních jednotek. Záměr zločinců byl znemožněn. V případě německé zásahovky přímo pod tribunou bylo sledované vozidlo pachatele nuceně nasměrováno do zúžení vozovky, kde již byli připraveni němečtí celníci, a to v převleku za pracovníky údržby silnic. Využili jsme nástrahové výbušniny, které vytvořily větší explozi a ohnivou hranici na okraji vozovky. Ta slouží k dezorientaci protivníka a při jejím použití není pachatel několik vteřin schopen reagovat. Toho celníci využili a nebezpečné zločince zadrželi. Pomocí speciálních hmatů a chvatů sebeobrany byli všichni pachatelé znehybněni a každý byl podroben bezpečnostní prohlídce. Snažíme se najít ukryté zbraně. Pachatelé je ukrývají na různých místech, například přilepené na těle nebo v ústech, proto je bezpečnostní prohlídka prováděna velmi důkladně. Nenalezenou zbraní totiž může být napaden jak příslušník speciální jednotky, tak i kdokoliv jiný. Co se týče pachatelů, tak ti jsou v reálném případě eskortováni do cel předběžného zadržení a v jejich vozidlech je provedena důkladná prohlídka. Co se týče nasazení k zákroku zásahových jednotek, tak to musí být vždy řádně odůvodněné.
Tyto týmy nejsou využívány pro standardní zákroky proti méně nebezpečným pachatelům. Celní správa vždy pečlivě zvažuje míru razance služebních zákroků a tito příslušníci jsou nasazováni pouze v těch případech, kdy je to skutečně odůvodněné. Co se týče zbraní, tak například celníci ze skupiny operativního nasazení České celní správy jsou vybaveni jak krátkými, tak i dlouhými zbraněmi. Hlavní zbraně, které používají, jsou útočná puška PAR MK3, samopal Heckler Koch MP5 a pistole Glock 17. Dále používají multirážovou pušku pro přesnou střelbu DTA a brokovnici Remington. Jako záložní zbraním slouží pistole Glock 43. Celníci mají na sobě v době zásahu pracovní kombinézu nebo kalhoty ze speciálního nehořlavého materiálu a jsou vybaveni balistickými doplňky. V naší ukázce byl tedy záměr organizované skupiny zločinců úspěšně potlačen, a to na základě mezinárodní spolupráce celních zásahových týmů České republiky, Slovenska a Německa. Z prostoru dynamické plochy se s vámi loučí a zároveň přeje příjemný den Celní správa České republiky. Oni to můžou vzít tak ještě tak. Ale jaké rychlosti má? Jo, přitáhni ho. Jsme to nepřitáhli. Mám dělat si teda výsledně míčka. Třeba ještě se, víš, třeba se tak a ještě přijede tak, ale to můžu tady přestřelit. On se teď, on jede. On nezatáčí tam, vidíš, zatím jedeš. Beru ty míčka teďka, jo. Ty budou schazovat na ten poslední. No, myslí, tam máš průjezd, když máš průjezd. Ten velký ztrásnou.
Je vystoupení orchestru US Air Force Europe Band a hymny České republiky a hymny. Standing side by side with all NATO allies, including. Dámy a pánové, v tuto chvíli opravdu došel okamžik, abychom mohli zahájit Dny NATO a Den vzdušných sil armády České republiky. O zahájení poprosím tedy náčelníka generálního štábu armády České republiky, generál poručíka Alexandra. A v tuto chvíli můžeme pokračovat doprovodný program 18. ročníku největší bezpečnostní show v Evropě. Jana Samcová a informační důsledník 25. Das beide. Rote und gefilmt. Aber so ein bisschen das ist denn möglich, dass ich verrissen habe.
right-hand side, as the single pair is flying away, a formation of 3-PC-9 in preparation for a very elegant attractive barrel roll, holding an inline 3 formation. Distance between the tail of the leader and propeller of the pilot behind is just about 3 meters. Right away, from your left-hand side, we can see Synchropair's preparation to perform a slow mirror roll, or as we like to call it, the flip-flap. What comes next above our heads is one of Please keep them in sight as they're preparing to perform Diamond 4 loop. We can see our number 5 approaching.
Dvě osoby překonávají oplocení věznice, tedy ostrahové pásmo. Příslušník samozřejmě zareagoval střelbou, nicméně vězňům se podařilo uprchnout ve vozidle společníka, který má za úkol je odvést do bezpečného prostoru. Vozidlu se také daří odejet z místa incidentu. Dějina československého vězenství je zřejmě tou nejznámější a nejrozsáhlejší hromadná vzpoura ve věznici Leopoldov v roce 1990. A to z důvodu nespokojenosti s tehdejší amnestií prezidenta republiky, neboť si odsouzení mysleli, že amnestie se měla týkat daleko většího množství vězněných osob. Na ploše již bude vidět vozidlo pachatelů a také zásahový tým, který má přesný popis vězněných osob a také popis vozidla. Tým dojíždí vozidlo pachatelů, kteří nereagovali na výzvy k zastavení. Pachatelé také zahájili palbu na vozidlo zásahového týmu. Bude proveden zákrok na vozidlo, kdy k odvrácení provozornosti je a zásahové výbušky. Vidíte taky, že bylo vozidlo pachatelů zasaženo. Obsazení vozidla probíhá ze všech stran. Příslušníci za pomoci matu a chvatu a hrozby střelnou zbraní vytahují osoby z vozidel. Jsou přikládány donucovací prostředky, tedy pouta. Provádí se osobní prohlídky osob a vozidla s cílem vyhledat zejména zbraně a další předměty. Po celou dobu je také zaujmuto kruhové střežení. Pro vězenskou službu České republiky je symbolická barva fialová. Máme tuto barvu označenou všechny naše eskortní vozidla, rezortní medaile, náš prapor. Fialová justiční barva byla převzata z křesťanské symboliky, podle které je barvou pokání, lítosti nad spáchanými hříchy. V České republice je celkem 35 věznic a je vazebně stíháno, nebo jsou ve výkonu trestu 22 570 vězněných osob. Máme taky 49 doživotně odsouzených osob. V této chvíli také dochází k napadení tohoto týmu společníky, a to z obou stran plochy nebo komunikace. Tým zaujímá obrané palebné pozice za vozidly a zahajují krycí palbu. Všimněte si činnosti střelců. Část týmu také vyvedla zadržené pachatele, po celou dobu je střeží a za chvíli bude eskortovat. Na místo v této chvíli přijíždí třetí zásahové vozidlo. Jednak provádí palbu z vozidla a jednak taky provedlo výsadek dvou příslušníků. Dochází k přeskupení týmu, vytvoří se útočná formace. V této chvíli jsou vyváděny zadržené osoby do vozidla a opustí tento prostor. Chystá se závěrečný útok na pachatele. Využíváme také balistický štít. Vozidlo s pachateli již opustilo prostor. Na vzdálenější straně této plochy probíhají kontrola a osobní prohlídky pachatelů. Znovu použít také varovný výstřel na to, aby pachatel již dále nebral zbraň do ruky. Proběhne kontrola vozidel, prohlídka pachatelů, případné ošetření. Řetězová pouta na ruce a nohy a svěrací kazajku. V 50. a 60. letech 20. století příslušníci nápravných zařízení ministerstva vnitra byli vyzbrojeni puškou vzor 24, samopalem vzor 23 nebo vzor 25 a pistolí vzor 50. Do výzbroje patřil lehký kulomet vzor 26 a ruční granát RG4. Dále používali gumový obušek bez rukojeti, pouta, předváděcí řetízky a svěrací kazajku. Patrzę, co nie? Tady widzę. To ma silniki takie
na to. Je to o tom české produkce a pod označením CS-102 byl vyroben Iron vodochody. Dovozní letiště a tohle bylo poměrně Hradec Králové. Na vrtulníku jeden tedy dělá toho primárního odstřelovače, druhý dělá pozorovatele. Naši odstřelovači střílí na ty kratší vzdálenosti, je to rozdíl oproti vojenským odstřelovačům, kde opravdu všechno musí být s maximálním důrazem na přesnost. Naši odstřelovači používají zbraně SACO, do toho s podporou tedy druhého pozorovatele, který disponuje zbraní Hecklera Koch 417. Do prostoru nám projíždí vozidlo, ve kterém je další specialista s týmem Bravo, což jsou vyjednavači se servisním týmem. Máme tady připravený autobus, který nám simuluje rukojmí, které převzali dva pachatelé, mají nad ním tedy sílu, ovládli ho. Vyjednavač se bude snažit v rámci posunu v čase, abyste měli možnost vidět, jak taková práce vypadá, domluvit vydání jednoho z rukojmích, který má tedy zdravotní potíže, proběhne jeho převzetí a do toho začne tedy akce zákroku, protože situace se zvrtne. Ještě něco k těm informacím, které tady uvidíte na ploše. Pyrotechnici nám tam u vozidla Virus chystají slože, které budou sloužit k odpoutávání. Proběhnou dva výbuchy, na místě budou i zásahové výbušky, takže upozorním děti a osoby, které by mohly mít nějakou potíž a jsou nějakým způsobem omezené, aby chránili ten sluk a nedošlo k nějakému dalšímu zranění. Takže vyjednavač mezi tím navázal kontakt, ve dveřích autobusu máme pachatele, všechny týmy mají stav nejvyšší pohotovosti, do toho nám opět bude vzlétat vrtulník. V okamžiku, kdy pyrotechnici připraví slože pro odpoutávací manévr a týmy zahlásí připravenost a bude nutné tedy provést ten zákrok, tak to odstartuje tedy výstřel odstřelovače, který trénuje pachatele a jednotlivé týmy tedy rozběhnou krizovou variantu. My vám nemůžeme odkrývat, jak by to v reálu probíhalo, toto jsou jenom modelované situace, tak jak máte přehled a můžete vidět celé své kráse všechny operátory s jejich výbavou, výstrojí. Vidíte tady jejich osobní zbraně, to jsou Glock 17, řada z policistů mají dlouhé zbraně, podobně tedy samopalu Hecklera Koch ve verzi MP5, případně jsou to útočné pušky ve verzi 416, 417, eventuálně G36. Tyto zbraně musí každý policista ovládat velmi dokonale, protože každý se může dostat do situace, kdy bude muset použít ať už krátkou nebo dlouhou střelnou zbraň. Všechny tyto situace spojené s rukojmími mají obrovskou náročnost. Každý policista musí dokonale zvládat tu svoji práci, a to jak práci s výbavou osobní, tak i zvládat práci v jedičkách, první pomoc a spoustu dalších činností. Teď se nám přibližuje tedy tým Bravo, který nám bude přebírat toho zraněného, přebere ho ten tým servisní, který samozřejmě
má ty informace, co má dělat, jistí celou situaci, prohlíží si, co se děje v tom autobusu. Všichni tedy jsou připraveni a napjatí, pokud se ta situace kousne. V okamžiku, kdyby nebylo nutné tu situaci řešit tou krizí, která teď bude nasimulována, tak by to všechno pokračovalo a můžeme se bavit klidně i o hodinách. V tomto okamžiku tedy je přebrán zraněný do sanity, sanita nám odjíždí, do toho tedy vyjednavač pokračuje ve snaze tedy o propuštění rukojmích a pokud se tohleto nepodaří, v reálné situaci by jsme tu situaci táhli dál a pokračovali, ale v tomhle situaci tedy bude realizována krizová varianta a bude vynucený. K tomu právě došlo, zazněly výstřel, odstřelovače, jednotlivé týmy do objektu. Byť to může vypadat jakkoliv jednoduše, tak například zbraň, rozbít okno, mohlo by se zdát, že to hlavně jednoduché, ale není, Jsou to velmi efektivní vozidla, my je velmi rádi využíváme. Jedno z nich je v balistickém provedení, druhé tedy v lehkém provedení, vozidlo Virus na podvozku Toyota Hilux, které je právě pro ty specialisty velmi výhodné pro pohyb v těžkém terénu. Vozidla se nám řadí, policisté už se nám řadí i na útočné plošině, formuje se nám kolona a myslím si, že můžeme poděkovat policistům za velmi pěknou dynamickou ukázku. Doufejme, že se s vámi budeme potkávat jenom na těchto ukázkách a nikoliv v reálných situacích. Takže děkujeme za pozornost, ještě jednou děkujeme i za potlesk a uvidíme se s některými i zítra. Přejeme vám krásný a ničím nerušený den. Poručík Štěpán Klen, zásahová jednotka Krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje a Ústeckého kraje. Viděli jsme osvobození rukojmích v autobuse. A přátelé, nám už startuje na dráze 04 letoun Lansen ze švédské historické letky a já předávám slovo nadporučíkovi Ondřeji.
jistota, to znamená stíhačka přiletí velmi. Na Alkách na stroji 159. Nicméně, teď jsme ho mohli vidět na stroji Gripen, Jan 39 Gripen. Přátelé, za chviličku už se dočkáme. Náři, praporčík Vítězslav Krejčí a praporčík Miloslav Prábek. Pilotáže vrtulníků B3 a Sokol. Kapitánka Jana Srdcová, tiskový a informační důsledník 25. protiletadlového raketového puku na komentovala ukázku vrtulníků B3 a Sokol. Dámy a pánové, přátelé, před námi další z vrcholů letošních dnů na to, aby využili armády České republiky, protože na Košinovém vůbec poprvé v rámci této akce každá pánové bude to ukázka, která bude trvat 25 minut, budou jej pro vás komentovat.
dráhu na mosteckém letiště. Za chvíli už autory dílo Severné Bískry po nás dnešního programu Přátelé. Můžeme těšit ještě taky na pohled stroje MiG-29 na Rafale Display. Skyfall Display Team Velké Británie. Myslím, že vrcholem dnešní snímky bude zhruba krátce s půlnicou Severní průlet. Podání Dánska, Finska a taky Švédska. Highest performance capabilities of Iskra aircraft, along with a high level of training and skills, which are characteristic of tradition that the Polish Air Force aerobatic team Biało-Czerwone Iskry begin the show presenting our national speed of 650 kilometers per hour, traveling 180 meters in every second. The pilots to be highly concentrated, and it is the first step to prepare anti-information to make the barrel roll in formation. Every 90 degrees. Drugiego nie widać. Low altitude. To było daleko jest strefa ta. Remember when you said together till the end, we would stay together, chasing down forever. Yet here I stand alone on this broken road, searching for my shattered heart, the pieces scattered. Every broken promise made makes me strive to push through pain, and I will fight the darkness with
all the light I have within. Every page before this time, now erased from my mind. I'll rewrite my weakness into strength. Though my memory is haunted, my hope remains undaunted, stronger than before. Through all your lies spoken, I remain unbroken, stronger than before. You left me lost at sea, waves crash over me. Betrayal made me capsize. I didn't think I'd survive. I fought the perfect storm. Now I am